Zdravím vás u jubilejního 150. dílu mého pořadu Dvojí metr, aneb i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes se vrátím k oslavám 17. listopadu. K výroku premiéra Fialy o tom, že za čtyři roky budeme mít platy jako v Německu, a podívám se na návrh státního rozpočtu na rok 2025. Poté vám něco řeknu o nákupech na splátky, o tom, jak je to vlastně dneska s tím ruským plynem, ale také o tom, že v Berlíně uvažují o tom, že by byly speciální vagóny jen pro ženy. No a na konci to bude o úderce na X. -ku. Jdeme na to. A začnu připomenutím oslav 17. listopadu. Tady milion chvilek. Neuvěřitelné. Milion chvilek se na 17. demonstraci na staroměstské náměstí. Pojďme zastavit nástup autoritářů, abychom na letnou nemuseli znovu. To je v zásadě velká rarita, že občanská společnost, za kterou se považuje milion chvilek, tak demonstruje, manifestuje proti opozici, ne proti tomu, kdo vládne. Přece ten princip je, že někdo vládne, má moc. Kdo má moc, ovlivňuje ty věci, mění ty věci k dobrému, ke špatnému, nebo nedělá nic. A ta občanská společnost se vůči tomu nějakým způsobem vymezuje. U nás je to rarita, protože se vymezuje vůči opozici. A vládu nechá být. Tady máte tweety milion chvilek. Nechceme, aby Babiš po volbách 2025 pošlapal zájmy českých občanů. No, to, co oni chtějí, je irrelevantní. I proto se sejdeme 17. listopadu o 14 hodin na Storoměstském náměstí, abychom ukázali, že chceme zůstat demokratickým srdcem Evropy. To znamená, že po volbách, když vyhraje Ano, bude ve vládě, už nebudeme demokratickým srdcem Evropy. Tady další. S analýzí seznam zprávy je patrné, jak se před volbami mění rétorika Andreje Babiše. Využívá populistické narrativy, to, k tomu se dneska vrátím, populistické narrativy, k tomu se vrátím u platů, u německých platů, které budeme mít za čtyři roky. To určitě populismus není, to je samozřejmě něco úplně jiného. Vidíte, ten dvojí metr tady leze všude, už normálně oknem, člověk by to zavřel dveřma a on vám vyleze i, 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 s i, půdním okínkem, protože tohle není možný. Využívá populistické narrativy a manipulační techniky, obvinuje bruselské byrokraty nebo šikovným způsobem odvádí pozornost od vlastních skandálů na své oponenty. To je výhrada vůči opozičnímu politikovi, jo? pozor, furt připomínám. To všechno bez podložených faktů. To jsme viděli, tu, tu, ty fakta. Zdá se, že Babiš řekne cokoliv, jen aby v očích lidí působil jako přítel, stavící se za jejich zájmy. Snad po volbách 25 nevymění zájmy občanů za ty své, stejně rychle jako třeba Robert Fico na Slovensku. Jinými slovy, demokratická eh, demokratické volby jsou v pořádku, jenom když dopadnou tak, jak chce milion chvilek. Takže bych to nazval milion chvilek pro strašení a rozdělování společnosti. Tady se podívejte ty jejich dehonestační nálepky a uměle vytváření příkopy a atmosféra strachu, oni furt říkají, že my strašíme, oni straší, e, tak jsou dokonce úplně někde jinde než samotní politici e, vládní, e, vládní koalice. Protože podle předsedkyně spolku Milion chvilek, Mariany Novotné Nachtigalové, by mohlo být pro demokratické principy včera hrozbou, že by volby příští podzim mohlo opět vyhrát hnutí Ano v čele s Andrejem Babišem. Jo? Naproti tomu, tady příklad Marek Benda, Babiš není ohrožením pro demokracii, ale do koalice s ním nikdy. Volby vyhrajeme my, tvrdí Marek Benda. To znamená, i přesto, že s námi by nikdy nevládli, a my říkáme, že my s nimi samozřejmě, tak v té chvíli jsem rád, že aspoň veřejně uznávají, že nejsme ohrožením demokracie. To je taky hrozně nebezpečný, protože my to můžeme začít říkat o nich navzájem, se takhle budeme nálepkovat. Tohle to fakt jako nikam tohle to nevede. Zajímavé je, že milion chvilek je takhle aktivních ve vztahu k opozici, ale ve vztahu k tomu, co se děje na vládě, ne. Poslední příklad tady Dominik Ferry a zapojení nebo nezapojení, to my nevíme, Dvou ministrů. Ministra spravedlnosti a ministra zdravotnictví. To máte tady, tenhle ten článek. Skandál kolem moderátorky Dračkové nabírá na obrátkách. Dokonce komunistka konečná volá po odstoupení ministrů. Tak, ono se to nejvíce psalo na, na v vulvárních médiích, ale představte si zase tu situaci, že by ve vězení byl bývalý velmi výrazný a významný člen ANO a ministrem zdravotnictví by byl také člen ANO a nějaká moderátorka by takhle mezi tím jako běhala a něco zařizovala. Tak to, to by bylo, to by milion chvilek už organizovalo právě ty demonstrace. Teďka ani ťuk. Tady máte další článek, že v médiích to moc nebylo, jak Válek s Blaškem pomáhali Ferimu. Jo, říkám, žádné důkazy, nejsou venku, takže já to nekomentuju ani ve sněmovně, ani tady. Tady to dávám čistě ne kvůli tomu případu, ale kvůli tomu kontrastu, že milion chvilek, které se vymezovalo například vůči, vůči, Marii Benešové, která zemřela, minulý týden měl, měla pohřeb a a dodnes se z milion chvilek jí nikdo neomluvil, tak vlastně tady mlčí v těch všech případech. Která budí podezření. Já neříkám, že tam něco je, ale budí podezření. A občanská společnost by na to měla upozorňovat, dokud se to nevysvětlí. Jo? Ne, tady mlčí, ale bude se vymezovat vůči opozici. No, když už jsme u toho 17. listopadu, tak aby to bylo fér, protože se tady permanentně připomínala minulost Andreje Babiše, tak tady mám něco zase na adresu Petra Pavla, který aktuálně je na dvoutýdenní pracovní cestě po Austrálii a Novém Zélandu to máte tady, odkaz z blesku fotky, jak pan prezident si to tam užívá. A teď se pojďme vrátit k tomu 17. listopadu. Mám tady pro vás takové tři obrázky nebo print screeny. První, kocáp o Pavlovi a výročí 17. listopadu. Jako kdyby na národní šel květiny pokládat husák. Já můžu s Michalem Kocábem v mnohem nesouhlasit, ale jednu věc uznávám. On je prostě konzistentní. On, když prostě se vymezuje vůči komunistům, tak vůči všem. A nedělá to selektivně, tak jak se mu hodí. Tady to je ten komunista, vůči kterému je potřeba dokonce protestovat, jo, rázně se vymezit. A tady to je komunista, s kterým budeme dělat jako Havla nebo, jo, nebo Masaryka, neuvěřitelný. A to je to, co se vlastně dneska děje. To je ten, jak já říkám, prezidentský dvojí metr. Jo, že selektivně hodnotíme tu minulost, že to odpracování si je velmi subjektivní. A Michal Kocáb to prostě má padní, komu padní. Mimochodem, kdyby všichni reagovali jako Michal Kocáb, tak já vlastně nemám co točit, protože by žádný dvojí metr nebyl, protože by se on vlastně, on se vymeze vůči všem stejně. Tady je takový obrázek a vtípek, který tady koloval během 17. listopadu. Nikdy se neptej ženy na její věk, může na jeho plat. A Petra Pavla, jak strávil 17. listopad 89. Poslední e, obrázek je obrázek z e, deníku nebo časopisu To. A tam vidíte, že Petr Pavel e, cinká klíči, ale klíči od cely. Takže takhle, aby jsme to trochu vyvážili, ten pohled na tu minulost. Tak a teď se vracím k tomu slibu Petra Fialy, o kterém mluvil minulý týden. No, on vlastně splnil v zásadě ten cíl. On řekl opravdu hloupost, ekonomický nesmysl a, a, my všichni na to reagujeme, včetně mě tady, takže vlastně on jakoby definoval téma a my to tady všichni se snažíme vysvětlit a, naskakujeme na to, takže já se k tomu přiznávám, jako štve mě to, ale mě tam štve to, že prostě tohle je čirý populismus, protože to je nesmysl, to je věc, která se nedá zařídit. Je to, je to úplně mimo. To znamená, že i seriózní dotazy na ekonomii to vlastně bulvarizují, protože se na, na, na blbost se nemůžete seriózně vlastně ptát. No. Ale já jsem to zase pojal trošičku z jiného úhlu pohledu. Takže takový historický exkurs, pokud jde o takovéto podobné sliby, by to je tedy extrém. Na konci roku 89 ekonom Walter Komárek sliboval, že do deseti let dostihneme Rakousko. Takže v roce 99 to se teda nestalo. V roce 95 řekl Václav Klaus, že reforma ekonomiky končí, nebo skončila, a o rok později, to znamená 96, před volbami řekl, že průměrná mzda bude v roce 2000 dosáhnout 20 tisíc korun. V roce 2000 pak nakonec byla kolem 13 tisíc. 2018 guvernér Centrální banky Jiří Rusnok v Blesku oznámil, že se tuzemská kupní síla během posledních pěti let svižně přibližuje evropskému průměru. Když to tak půjde dál, za dalších pět až sedm let průměr Evropské unie doženeme. Tak my to doháníme, byť poslední dva roky tedy ne, ale stále ne. A 2024 přichází Petr Fiala, s onou tedy převratným, s převratnou myšlenkou, převratným slibem, že za čtyři roky doženeme Německo na platech. Tak, když bychom to vzali na, porovnáme neprůměrný plat, ale minimální mzdu, od které se odvíjí v ekonomice spousta věcí, tak v Německu je to kolem 54 tisíc, u nás 18 900. To znamená, ten plán, ten plán by byl splnitelný, když další čtyři roky nejbližší každý rok by vzrostla minimální mzda o minimálně 7 tisíc korun. Minimálně. Jo? A vlastně to vychází i, že by to muselo být víc, a protože za předpokladu, ono by to vlastně bylo za pět let, protože on vlastně říkal, že má vlastně před sebou čtyři roky nové vlády a ještě poslední rok, že za pět let, takže to vychází. 5 x 7 35 plus těch 18 jsme na 54. Ale to všechno za předpokladu, že v Německu ta minimální mzda se za těch nejbližších pět let nezvýší vůbec. Takže vidíte, že to je úplný nesmysl. A protože my tedy podle premiéra Fialy brutálně tedy doháníme Německo, tak se pojďme podívat na reálná čísla. Příští rok by se minimální mzda měla zvýšit o 1900 korun, v Německu o 1640. Takže to dotažení u minimální mzdy je o 260 korun. Tímto tempem Německo doženeme za pěkných 135 let. Jo? Ne za 4, za 5, ale za 135. Teď se pojďme podívat, jaká je realita. To máte tady tenhle ten článek. Rozdíl v mzdách Čechů a Němců se naopak zvětšil. Vidíte to? Je to úplně opačně. Tady máte krásné. Grafy, srovnání, tabulky. Zná podle Eurostatu se mezi lety 2021 a 2023 propast mezi průměrnými ročními hrubými výdělky u nás a v Německu zvětšila. Zvětšila ta propast, ten rozdíl v přepočtu o 16 600. Jinými slovy, Petr Fiala říká lidem: Zvolte mě, dejte mi ještě 4 roky a doženeme německé platy. Oni mu dali ty první čtyři roky a naopak jsme se od těch německých platů vzdálili. A on teďka namluví, že teď je, teď je nejen, že doženeme, Jakoby vyrovnáme to, co jsme ztratili, ale my je dokonce doženeme, že budeme na stejné úrovni. Úplně mimo. To je populismus jako extra třídy, jak jsem to řekl v televizi. Tohle je Real Madrid. A my, my, v tom populismu jsme teda někde na úrovni, nechci se dotknout, vlašimi berouna, rozumíte? Jo? Protože tohle, že řeknete, že postavíte jednu halu, na tom se teďka točí vládní koalice, tak je to prostě nějaký příslip v emocích, kdy někdo vyhraje olympiádu nebo něco takového, ale je to realizovatelné. Otázka je, proč se tak neděje. Já jsem třeba proto, aby tady byl národní fotbalový stadion, protože jsme jedna z mála zemí, která s tímhle počtem obyvatel a, a s tím, jak ten fotbal tady žije, nemá stadion větší než 20 tisíc. Pojďme postavit národní stadion, to přece není populismus. To je jenom o tom, kdy, kdy se tohle by dalo realizovat. Zatímco za čtyři nebo za pět let prostě německé platy nemůžeme mít ani v smykem. To prostě není, není možné. Jak jsem řekl, kroutí nad tím hlavou nejenom opozice, ale i ekonomové. Naštěstí, jakkoliv někteří, kteří jak si nechtějí naštvat vládu, tak to komentují ve smyslu, no ale to není jakoby slib, to je nastavení nějaké pozitivní vlny, jakoby, jo, jako vize. Ne, to není, Vize je, že bych obecně chtěl mít německé platy. Obecně, ale ne za čtyři roky. Jo. To je prostě tak. Ale i vládní politici, tady příklad. Jan Skopeček, čer německé mzdy v příštích pěti letech dohnat nedokáže, řekl Skopeček z ODS. Ekonomové kroutí hlavou nad výrokem premiéra Fialy, že v případě znovu zvolení současné vlády budou tuzemské firmy za čtyři roky platit zaměstnancům stejné peníze jako v Bavorsku. No, tak. A teď se pojďme podívat v tom porovnání, jaké jsou platy e, politiků, protože premiér e, Fiala, který tedy slibuje lidem ty platy, tak sám je na tom e, dobře. To tady e, vidíte, konec konců, že vlastně v porovnání s evropskými premiéry, v porovnání s průměrnou mzdou je na třetím místě. To je tady z IPRIMA. Fiala je třetí nejlépe placený premiér EU vzhledem k průměru, průměrně zdám. Žebříčku dominuje Orbán, to Maďarsko a Fico a Slovensko. Takže eh, premiér Fiala je na třetím místě a bude na tom ještě lépe. Tady máte tabulku, okolí by se měli politici od příštího roku polepšit. Tak, to první sloupeček je rok 2024, druhý je 2025 a v závodce to, co s čím přišla vláda předtím, než dostala sodu. Takže dneska má předseda parlamentní komory, to má předseda sněmovny a senátu a premiér 274 900, měl by mít 294 000, ale v plánu původně by dokonce bylo 312 tak Takže takhle my si tady žijeme. Poslední poznámka, návrh rozpočtu na rok 2025. Tentokrát to vezmu jenom jako srovnání kapitol. Teďka tady tu tabulku celou vidíte. Ehm. A to, co jsem já vám tam označil červeně, je úřad vlády České republiky. Tam ten první sloupec je státní rozpočet na letošní rok, ten druhý na příští návrh. A největší nárůst meziroční je v Ministerstvu dopravy, dobře, to jsou investice, tomu rozumím, Národní bezpečnostní úřad, dobře, jsme v nějaké situaci, to pochopím. Ale 128%, jakoby index, má o 28,6% víc, má úřad vlády České republiky. Proč? Proč úřad vlády má téměř třetinový nárůst meziroční? Jak potom ti lidé uvěří, že mají oni šetřit, když úřad vlády jako symbol, kde sedí úředníci, tak nešetří? Krom toho z těch 350 milionů navíc oproti letošku, tak se týká nových pracovních míst a drtivá většina z, tohodle, z toho namíšení se týká běžného provozu. Jo? Jenom třetina z toho nárůstu je nějaká investice <coughs> tam do něčeho. Takže tady bych se vrátil, abych to měl všechno podtržené fakty a, a, a citacemi, jo? že si to nevymýšlím jak jde tohle do souladu, to znamená tenhle ten nárůst meziroční na úřadu vlády, kde sídlí premiér, s jeho dřívějšími výroky. A to nepotřebuje komentář, tady to vidíte. Šetřit musíme všichni. Stát půjde příkladem, oznámil Fiala v projevu. To jsme v září 22. V červenci 23 šetříme u sebe, to je důležité. Fiala vysvětloval, že sliby plní. A tady tu úsporu vidíte. Tak, Jinak to jsou nějaké základní kapitoly k tomu státnímu rozpočtu. Já se ještě vrátím v rámci třetího čtení, až ho schválíme. Já jsem tam načetl ten jeden pozměvací návrh, který zvyšuje o 15 milionů korun prostředky pro spotřebitelské organizace v rámci kapitoly Ministerstva průmyslu a obchodu. Tak a my jdeme na ochranu spotřebitele. Slíbil jsem vám v této rubrice, že se budu věnovat věcem, které se týkají Vánoc, tak jak se blíží. Dneska první téma nákupy na splátky a podobné věci, podobné služby. Takže tady základní informace, a zase tady uvidíte, jak pode mnou, pod videem, tak tady přeze mě nebo vedle mě zprávu tiskovou od D-testu, a týká se to toho, že dejte si opravdu pozor na to, že ať už se to jmenuje odložené platby, rozložené platby, či nákupy na splátky, tak všechno jsou to úvěry. Jo? Všechno je to úvěr. Nemusí se to jmenovat úvěr, ale je to úvěr. Takže je to vlastně úvěr, půjčka, vy čerpáte nějaké prostředky, musíte je vrátit. Když je nevrátíte, přichází normálně klasické sankce. Jo? Takže to, že se něco nemenuje spotřebitelský úvěr, ještě neznamená, že to úvěr není. Jak říkám, nejčastější, nejčastěji se to jmenuje teďka odložené platby, on to působí hrozně sexy, jakože teďka si to koupím a ta platba je odložená, nebo rozložená platba, nebo nákupy na splátky. U těch nákupů na splátku tam už to, tam už to vlastně je k tomu nejblíž. Ty sankce mohou být drtící, zejména tady v té zprávě se píše o varování z Určitých podezřelých webů, před kterými by vás chtěl varovat. To znamená, tam, kde zároveň vypadá to zboží, že je extrémně levné, a zároveň, že jsou tam služby tohoto typu. Často na to mohou být právě ty firmy, se na to soustředit. To znamená, oni pak vydělávají na té nepozornosti toho člověka, že mu dají tedy jako na splátky nebo nějakou odloženou platbu. Ten člověk potom jednou, dvakrát zapomene zaplatit včas, nebo se zpozdí o jeden den a oni mu dají takovou sankci, že se z toho zblázní a na tom vydělávají. Takže na to pozor. Jo? Před Vánocemi se teďka vám to bude různě vyskakovat na, na internetu, takže to je klasický úvěr, bacha na to. A my jdeme na politickou hyperkorektnost. V příměstských vlacích a v metru v Berlíně by měly být speciální vagóny pro ženy. Proč? No, protože e, vzrostl extrémně počet obtěžování, počet sexuálních deliktů, počet znásilnění. A paradoxně, kdo s tím přichází? Zelení. To jsou ty progresivisti, kteří naopak nám přece na jiných místech říkají: Mějme společné toalety, nebo toalety pro třetí pohlaví a tak dále. Takže toalety máme mít společné, ale v metru nebo ve vlaku radši, ať ženy jezdí extra, protože by se jim mohlo něco stát. Místo by se řečila příčina, to je nekontrolovaná migrace a z toho vycházející kriminalita, tak místo toho se řeší následek. To je neuvěřitelný. V Berlíně vzrostl počet sexuálních deliktů ve veřejné dopravě za posledních 10 let o 260%. Tamní zelení tudíž nabádají ke zřízení samostatných vagónů pro ženy. Takže ne, aby oni řešili, kdo to dělá, aby řešili konec nelegální migrace a ten, kdo tam je, tak by byl normálně prostě, by, by, by ho tam od, odlifrovali pryč, když něco takového spáchá. Ne. Ho? Oni radši prostě ty ženy budou segregovat do, do, do jednoho vagónu a tím jakože vyřeší ten problém. Tady máte odkaz na článek na novinkách, tam máte i to, vlastně, jak by to teoreticky fungovalo, i to, i některé vlastně názory žen, které se spíš než v tom vagónu bojí na nástupišti a tak dále a tak dále, takže to je otázka. I to, že se vlastně oni inspirovali tím, jak to funguje v Japonsku, v Tokiu. Jo. Ale tam je k tomu nějaký jiný důvod, já vůbec to nechápu. Takže znovu, politická hyperkorektnost, řešme to, co je příčinou a kdo to dělá. Nikoliv ten následek, to je jedna věc. A ta druhá, že tady vidíte, že tyhle ty progresivistické aktivity jdou proti sobě. Jo? Tak v něčem se bavíme o diverzitě. Jo? Muži, ženy v zásadě vlastně už dneska nejsou žádné kategorie a tak. Všechno je jakoby nějaký jeden celek. A tady, ale v jiné části to budeme odlišovat. Takže bude vagón jenom pro ženy. Jo? Tak dává vám to dohromady. Logiku? Nedává. Mně taky ne a my jdeme dál. Jakkoliv vlastně dvojím metrem je téměř všechno, co jsem už dneska tady řekl, i, i to předchozí téma politické hyperkorektnosti ohledně vagónů pro ženy, tak pro tento díl jsem si vybral téma ruského plynu a jak se k tomu politici staví, protože tam je ten dvojí metr vidět na, na dva kilometry, abych tak řekl. Ruský plyn k nám teda má proudit? Nemá. Je to dobře, je to špatně, co je tedy výstupem? No výstupem je, že dobře nebo špatně je to podle toho, ne jaká jsou fakta, ale kdo to říká. Když to říká Petr Fiala, tak je to samozřejmě v pořádku. Kdyby to té jsme říkali my, anebo když jsme to říkali my, ne kdyby, ale jsme říkali, tak byl samozřejmě oheň na střeše. Tady to máte, rozhovor pro Je logické, je zcela logické, že k nám proudí ruský plyn, je levnější, řekl premiér Fiala. Tady to máte černé na bílem. A tady jsem to vám, pro vás připravil i hezky graficky. Takže 20. února 2023 Petr Fiala řekl: "Rok po začátku ruské agrese na Ukrajině jsme dokázali ukončit závislost na ruském plynu. Veškerý plyn, ještě jedno poslouchejte, jo, veškerý plyn, který v lednu přitekl do ČR, byl z jiných zemí než z Ruska. Úplný nesmysl. Potím to máte i graficky. Ukončili jsme závislost na ruském plynu. Tam je 97 2022 a 0. Teď k nám proudí 94 A to máte ten druhý obrázek. Je zcela logické, že k nám proudí ruský plyn je levnější. Toto jsem četl, to je ten aktuální rozhovor. Takže nejsme nezávislí, ale proudí k nám 94% ruský, ruského plynu? Zní otázka. Ale je přece úplně jedno, co k nám proudí. Důležité je, že si můžeme vybrat. Míní Petr Fiala. To znamená, předtím 97% jsme si vybrat nemohli a byli jsme závislí. Teď je 94%, ale můžeme si vybrat. Vítejte v Absurdistánu. V Dvojí metr jako blázen. K tomu asi není co dodat. Máte to tady krásně i graficky srovnání. Mezi roky 2022, 2023, 2024 a my můžeme jít na zajímavé komentáře. Tentokrát mám pro vás unikátní výběr komentářů jako reakce na to, jak je možné hájit nehajitelné, to jsou ty nerealizovatelné sliby nebo ty obraty o 180 stupňů. Teď to sledujte, to je fakt neskutečný. Tak, jak je možné reagovat na nesmyslný slib o těch německých platech za čtyři roky? Tak, Miloš Zítek, je to populistická politika a jejím etalonem je ano. To, tomu to funguje, tak proč nedělat něco, co funguje? Takže za prvé tam zase zapojí ano, by to s náma nesouvisí, a za druhé, když nám to jako funguje, ten populismus, tak oni to budou dělat taky, ale samozřejmě u nich je to ten správný populismus, u nás je to ten špatný. Jdeme dál. Jak lze reagovat na to rekordní množství ruského plynu? Jo, to bylo předchozí téma, vidíte, jak to krásně navazuje. Také originálně. Román Hesko. Také si myslím, že to nelze. Já jsem totiž napsal, že nelze se vyhnout tomu ruskému plynu. Jo? Také si myslím, že to nelze. Ale vládě věřím, že kdyby to jen trochu šlo, z Ruska ho brát nebude. U vaší parta je tu jistotu bohužel nemám. Aha, takže ono to nejde? Ale kdyby to šlo, tak tahle vláda by to určitě zajistila, ale kdyby to šlo za nás, tak u nás se jistý není, že bychom to zajistili. To už opravdu blázníte. Milan Hlávka, to samé téma. Vždy šlo o závislost, respektive nezávislost na ruském plynu. Za vládnutí ano, jsme byli závislí na ruském plynu, nyní nejsme. Takže předtím, když tam bylo to číslo 97% a předtím to bylo i pod 90%, takže 90% je závislost, 94% ruského plynu. Není závislost. OK. Jdeme dál. To byli příznivci eh, této vlády. Teďka pojďme přímo na politiky, jak jsou schopni eh, hájit. Začnu poslankyní za Stan, která obhajuje změnu názoru rok po volbách. Já jsem totiž napsal na, re, v reakci na eh, to, co slibila Petr Fiala v prosinci 2022. Má rok po parlamentních volbách. Tato vláda, důchodový věk nezvýší, slibuje Fiala. Vidíte to tady. A já jsem napsal, proč jste ještě před dvěma roky říkali toto otočka o 180 stupňů a Barbara Urbanová ze stanu? Protože jsme nevěděli, v jak velkém rozvalu jste to nechali. Neudělali jste nic, ale odměny v Litvínově jedou. To je nějaký odkaz na nějakou komunální politiku. Tím se teďka zabývat nebudu. No, takže oni převzali vládu, říkali něco před volbami, říkali to i rok po volbách, rok vládli, ale paní poslankyně zastanám namlouvá, že i rok po volbách, kdy už rok tady měli vládu, tak vlastně furt nevěděli, v jakém je to rozvalu. Co tady ten rok teda dělali? Že všechny ty sliby, které já vám tady jsem říkal a s kterými konfrontuju současnou vládu, jsou po volbách, po zahájení války na Ukrajině, jo, ne před. Já už jsem tak velkorýsí, že ani neporovnávám s těmi sliby, co řekli před volbami. Že to, to bych tady měl ty pořady hodinu, každý z nich, jo? Jdeme dál. A tohle to je TOP. Tím takhle vlastně ukončím toto téma. A je to poslanec za TOP 09, který vysvětluje, že Češi jsou bohatí a spokojení, jenom o tom nevědí. Občanům se daří lépe, ale většina o tom neví, říká Miloš Nový, poslanec TOP 09. Tento jsem tady na obrázku. Takže, lidé, vy se máte dobře, nevíte o tom, to, že klesla kupní síla, reálné mzdy, že v tom poklesu reálních mest jsme nejhorší ze zemí Evropské unie, ale i ze zemí OECD. To jsou nějaká čísla. Vy se máte dobře, nevíte o tom. Tak, no a abych se rozloučil originálně, dneska jsem začal 17. listopadem. Bylo tady pár slibů z vládní koalice, které ale určitě nejsou tím špatným populismem, jsou tím dobrým populismem. Tak použiju tweet, který je velmi trefný a polený. Rychlíkové. Premiér Petr Fiala uvedl, že považuje svoji vládu za nejúspěšnější v české historii a chce příští rok na podzim vést koalici spolu do voleb a znovu kandidovat na premiéra. K tomu, aby se občané České republiky měli stejně dobře jako sousední Němci nebo Rakušané, potřebuje ještě další čtyři roky u vlády, řekl v nedělních otázkách Václava Moravce. Ať sebereflexe dál zůstává s touto krajinou. A vy zůstante věrní. Tomuto pořadu a těším se na vás opět příští týden.